Vážení rodiče, dneska vám ukážeme, jak počítáme super těžké příklady na sčítání a odčítání. Velká čísla, my druháci. Takový první příklad, který vám vypočítáme, podívejte, je tady na tabuli. Kajka ho přečte. 38 plus 31. Jo. A Kuba je připravený ukázat, jak to děláme. Používáme zase tu naši číselnou osu. Čamprlíka dáme, Kubo, na které číslo? 38. A nejdříve posuneme po desítkách, tedy o 30. Tak nejdříve o 10 budeme na. 48. Pak o dalších 10 budeme na. 58. A o třetích 10 budeme na. 68. A ještě to už jsme posunuli o 30 a teď musíme posunout o 1. A to je 69. A to je náš výsledek. Někteří už jsou tak šikovní, že nepotřebují čamprlíka, aby ho posouvali, ale stačí jim dívat se na tu osu. Odložíme čamprlíka, protože Kuba k těm šikovným patřím, a podíváme se, jaký příklad to máme teďko vypočítat. Je to příklad, Natálko? 72 minus 26. Kuba už to umí jenom koukáním, abyste věděli, že nešvindluje, tak bude jenom ukazovat. Takže 72, najde 72, dívá se na ní a ubírá 26, takže nejdříve musí ubrat 20, tak 10 a 10, ubere 10 a ještě 10. A odsud ubere 6. Výsledek je? 46. Ano. Některé děti už jsou tak dobré, že už to umí úplně bez osy. Ale třeba Kuba spočítá příklad 35 minus 22. Super, vidíte? Tak, prosím tě, natáhni to úplně nakonec. Bohužel doma nemáte ty číselné osy, ale někteří z vás možná máte doma krejčovské metry. A krejčovský metr je vlastně taková osa. Na té můžete s dětma klidně zkoušet, jak jim jde počítání velkých čísel. Kubo, 46, najdi 46. Plus 21, takže přidáme nejdřív 1 desítku, pak 2 desítku, bylo to 46, 6 je na konci, 56, 66 a teď přidáme ještě 1 plus 21. Je 67. Je 67. Takže takhle můžeme doma trénovat s krejčovským metrem.